Čau! Je tady další živý vysílání, jelikož mám snad neomezený datový tarif. Ale mám trošku problém s připojením, snad to bude vidět. Vím, že je tohle trošku špatná hodina na živý vysílání, nicméně se to dá pustit i ze záznamu. Jsem právě v O2 aréně, kde bude probíhat XFN 6. Takže vám chci ukázat, jak to tady vypadá. Tohleto vysílání přes telefon z aren úplně moc nemám rád, protože to vždycky vypadá, jak je to hrozně daleko a není vidět. Ale já dám pravé varle za to, že je vidět úplně odevšad. Tohleto jsou asi nejvzdálenější sedačky. A odtud je to, co by kamenem dohodil na místo, kde bude stát oktagon. Zápasy budete moct sledovat i tady na kostce. Já bych tam dokonce i doplivnul, ale to nedoporučuju. Momentálně jsem tady úplně sám. Tak si můžu zafandit. Paťas! Do něj! Zhmoždi ho! No to je kotel. Tady to bude hrozný rambajs. Takže od nejvzdálenější sedačky se teď chystám dojít až na plochu. Musím se koukat pod nohy. A jsem rovnou tady. Jinak, až bude probíhat XFN, tak tady samozřejmě mantinely nebudou. Tohle to bude první řada na tribuně. A odtaď, ježišmarja, odtaď. Odtaď se dají šeptat, Paťas, do něj, amba, amba. Jo. Tady kdysi seděl Jarda Jágr. Jardo! A tohleto všechno bude úplně plný. Úplně plný. A co jsem se bavil s organizátory XFN a matchmakerem, tak zbývá asi posledních 700 lístků a myslím si, že na XFN to bylo zamluveno po tento sektor. Tento sektor, to je Asa Kotel. O vstupenky můžete psát mě nebo přes Facebook All Sports Academy či někomu z členů. A tady potom budete křičet i na juboxe Jubox! A to nevím, co dál teda. Jo, a teď se momentálně uvažuje o tom, dnes se to bude řešit, že se přiberou další tribuny, takže nás čeká rozhodně největší akce MMA, co kdy v Čechách byla. U toho přece nemůžu chybět, aby byste taky neměli. Pája Morávková, moje přítelkyně za plaživé vysílání ve své pracovní době. Kdyby mě Pája Morávková poslala, když tak, kontakt na svého zaměstnavatele, byl bych vděčný. Jo? A myslím si, že vás tady asi bude víc, takže všichni, co teď máte právě pracovat, mě pošlete kontakty na vaše šéfy a já si s nimi musím o něčem promluvit. Takhle všechno se zas můžu odebrat úplně do těch... To byl asi jubox. Jubox už se rozcvičuje. Jubox, ty blázni! Nech ho bejt! Takže tohleto všechno tady bude plný. Takže koukejte přes Ticket portál nebo přeze mě či kohokoliv z All Sports Academy a objednávat lístky.
už jich fakt moc nezbývá a myslím si, že i když se otevřou další tribuny, jako třeba tato, tak budou za chvilku pryč a budete mít po žížalkách. Krásný sledování od kostky, klec, kostka, klec, kostka, klec. Tak jo, to si myslím, že pro představení haly stačí. Mějte se a vidíme se 7. prosince XFN Chest O2 Arena. Historická událost pro český MMA. Peace!